Dobré ráno, hezký den. Venku je hnusně, tak se usmívejte aspoň vy, prosím. Nějaká pošta? Ano, pane, všechno máte na stole. Díky, jste poklad. Ahoj, Liz, to jsem já. Jo, v pohodě, měl jsem trochu času, tak jsem zavolal. Určitě, jo, to by bylo fajn. Tak pozítří, opatruj se. Já taky. Jak již někteří z vás vědí, kontingent sovětských jednotek vstoupil do naší země. Vyslechněte prosím mimořádný projev prezidenta. Vážení spoluobčané, naše země stojí na rozcestí. Vůdcové komunistické strany se obrátili zády k ústavě a k principům demokracie. Zradili náš národ komunistickým pohlavárům v Sovětském svazu. Velké množství sovětských vojáků z Kolbujevu vstoupilo na náš ostrov. Nemůžeme je zastavit. Naše milice a armáda je příliš slabá. Vzhledem k situaci jsem vydal rozkaz všem jednotkám, aby složili zbraně a vzdali se. Nesnažte se postavit vojsku na odpor, došlo by jen ke zbytečnému krveprolití. Vraťte se do svých domovů a nevycházejte. Vyzývám vás do klidu a současně apeluji na mezinárodní společenství, aby reagovala na tuto situaci. Na tento akt bezprecedentní agrese vůči suverénnímu státu. Vážení spoluobčané. Pomáhejte si navzájem v těchto těžkých dnech zkoušky našeho národa. Pravda zvítězí. Svět se se mnou točil, protože tohle jsem nečekal. Ne teď a hlavně ne doma. Už ne. Soudruzi a soudružky z republiky Nogovo, my nejsme vaši nepřátelé. Přišli jsme, aby my vám pomohli neobnovit socialistický paržák. Zachovajte klid, vraťte se do svých domů a kooperujte s našimi soldatami. Pokud budete vyřídit našimi instrukce, všechno bude poržádné. Ve všech městech a vesnice bude vyhlášen zákaz vycházení. Naši soldaty budou možná potřebovat také některé vaše věci, aby mohli plnit svůj úkol. Налегаві вас жадаме, щоб ви не кладли отпор, інак не можемо заручити вашу безпечність.
Soudruzi a soudružky z republiky Nogovo, my nejsme vaši nepřátelé. Přišli jsme, aby my vám pomohli neobnovit socialistický pořád. Zachovajte klid, vraťte se do svých domů a kooperujte s našimi soldatami. Pokud budete věřit...